chci Bibli, brat? Ano. Zapamatoval jsem si jednu pasáž, která se do téhle situace hodí. Ezechiel 25:17. Cesta spravedlivého ze všech stran lemována jest nespravedlností, sobectví a tyranii lidské zloby. Požehnán buď ten, kdo ve jménu lásky a dobré vůle vyvede slabé z údolí temnoty. Neb ten jest skutečným pastýřem a spasitelem zbloudilých dětí. A já srazím k zemi mocným trestem a divokým hněvem všechny, kdo se pokusí otrávit a zničit mé bratry. A když uvalím svou mstu na tebe, seznáš, že jméno mé je Bůh.